Nevíte, co to je? Kurva, do piči, ona se usrala. Tohle se stalo a potom všichni zemřeli. A konec pohádky. Víš, takhle to bylo. Takhle. A takhle mi to přeříkal děda. Cože? Děda ti to takhle říkal? To je ale hajzl. Kurva. Roste to tam všude. Samá tráva. Samá tráva. Samá tráva. Je to tam hrozné. Fakt je to v píči. Stačí, bleký, sklapni! Musíme něco vymyslet. Vím jistě, že když dáme hlavy dohromady, nějaký řešení najdeme. Myslíš? No jistě. A teď použijeme naše mozky. Když budeme myslet jako jeden, dokážeme to. No, na základě velikosti jejich hlav se vsadím, že to přeženete. Dostojevský glava Savienko Vojan. Co říkal? Řekl, že pokud mezi námi bude negativní síla, nepřijde... Ifis, drajko, najfos, nabinsky. Skalorio, maginsky, rimsko, fos, glorio, maginsky, rimsko, novíček, skalorio, maginsky. Primiluje růžovou. Byl jednou jeden pes z 11. tří mariňácký divize, který toužil získat medaili pomocního seržanta. Jednoho dne byl na hlídce se svou rodou ztracen v těch nejhlubších močálech, někde u 28. rovnoběžky, když najednou uslyšel hluk. A pak na tomhle ostrově posetý dinosaury, kde kdysi žili piráti, Julini, to je překrásné.